hráčem zápasu dnes zvolen Florin Nica. Florin, you saved a lot of chances. Which was the most difficult for you? Doesn't matter, was, but it's important. I help the team and finally I take the 3 points. Very important 3 points. And you was also very lucky today, yes? Yes, goalkeeper don't have luck, he's not goalkeeper. I'm very happy because I win. Doesn't matter, many chances, it's important to win. You also saved a lot of chances against Lyon. So is your performance graduating? Are you feeling better and better? Thank you, my God, because it helped me every training, every game. And I'm focused for my job and this is important. Thank you. Congratulations. Dnes vychytal nulu, shodli jsme se na tom, nebo on říkal, že, nebo já jsem mu říkala, že měl také hodně štěstí a on říkal, že golman bez štěstí prostě není dobrý golman, takže to tak bere. Jinak říkal, že nezáleží na tom, kolik těch šancí chytil, kolik jich je, nebo není, že to takhle prostě nebere. Také poděkoval svému týmu, že se tady prostě cítí dobře. No a dále jsem se ho také ptala, jak je na tom se sebevědomím, jestli mu roste, protože vychytal také spoustu šancí proti Lyonu, tak jak říkal, že ano, ale prostě on to takhle nebere, chce chytat, co nejlépe to umí a tak to prostě je.